Jardo, tuším, že 5 letech zpátky v Dynamu v Českých Budějovicích, jaký jsou tvý první pocity po těch 14 dnech zimní přípravy ve tvém staronovém klubu? Tak já jsem rád, že to vyšlo, že se kluby a jsme se dohodli vlastně na tom hostování a jsem rád, že jsem tady a doufám, že pomůžu Budějovicím k záchraně. Připomněl vlastně tu tvojí anabázi cestu vlastně z Dynama zpátky do Dynama, co všechno si zažil mezi tím? Tak já byl vlastně 3 roky ve Slavii potom, tam mi skončila smlouva, tak jsem šel na rok do Turecka a teď jsem vlastně byl rok v Senici, takže teď se vracím zase zpátky do Budějovic. Mluvíš o hostování, takže jsi hráčem Senice v tuhle chvíli? Ano, jsem, protože já mám v Senici ještě smlouvu půl roku, ale kdybych ji tam ukončil a šel vlastně do Budějovic na přestup, tak bych kluby musel jednat ze Slavii, což nevím, jestli by se dohodli, takže tohle je asi jednodušší cesta ze Senice přímo sem na to hostování. Zůstal tady někdo z těch kluků, kdo je ten mančaft se hodně změnil tady v Dynamu, mění se jako celkem každý rok dost z podstatné části. Je tady vůbec někdo, s kým si hrál? Vrátil se vlastně sem Tábor, s tím jsme tady byli. Vozi dělá asistenta a já nevím, už asi ještě Kříža vlastně, brankař, takže 3 kluci, jinak je ten mančaft úplně obměněný. Co herně? První 2 zápasy v té přípravě výsledkově nevyšly, jak to bylo po té herní stránce z tvého pohledu? Tak já myslím, že určitě máme ještě co zlepšovat, ale zase na druhou stranu, první ten týden jsme byli vlastně v Novém Městě na běžkách, tam jsme balon neviděli vůbec, až vlastně tenhle týden jsme začali s balonem trochu dělat, takže já myslím, že teď úplně to není tak rozhodující ty výsledky, hlavní to bude v lize, když to vyladíme tu formu na ligu, takže teď je důležitý, že prostě tu přípravu zvládáme všichni poměrně zdraví a já myslím, že se to bude jenom zlepšovat. Když jsi dostal kapitánskou pásku, kolik to stálo? Bylo to jenom kvůli tomu? Asi jo, ale ještě mi kluci neříkali, kolik to bude. Takže přejeme hodně štěstí v Dynamu a díky. Děkuju moc taky. Naschledanou.